Vy jste během své kariéry vytvořil desítky filmových rolí. Přesto, jaký typ nebo konkrétní postava vám v tom repertoáru chybí? Co byste tam chtěl ještě doplnit? Co vás láká? Kovboje. Kovboje. Jezdit na koni jsem se naučil, to už by mi asi nešlo tak dobře, když jsem tak trošku chromej, ale to by se mi líbilo. No. Ovládat pistoli, umím pušku, všechno ty dovednosti kovbojský bych ještě furt uměl. Ale to víte, no, ta jízda na tom koni. Jo, kdyby mě tam jeřábem dali, tak pak už by to šlo. Pak už bych mu možná dovedl vést toho koně. Dokonce ho umím i zastavit. Tuhle jsem točil se studentama z FAMU takový kratičkej film, práce školní, a tam byl kůň taky. A tam já jsem se hlupák pochlubil, že mě kůň ještě nikdy nekop. Mm-hmm. Takže mě povalil a kop do hlavy. Instantní karma, takzvaně. Jo, jo. Nemáš se vytahovat. Měl jste nějaký, taky možná výzva tady pro tvůrce, že Pavel Nový by se rád zahrál kovboje, ale měl jste nějaký typus, který vám ve filmech tvůrci opakovaně přidělovali a vás to třeba trochu štvalo, že jste si říkal, tohle už nechci hrát? Mě to neštvalo nikdy. Ne. Já jsem ty lotry hrál docela rád. Takže lotr je vaše role životní. To by šlo výborně. To jsem nemusel nic hrát, že jo. Jste lotr a buran v životě? Trochu. Furt mi to zůstalo. To je aspoň hezky, že to přiznáte. Tak výraznou stopu. Já vám řeknu rovnou, jsem na to trochu pyšnej. Dobře, dobře. A jenom un poco, jak říkají Taloši. Ve vaší kinematografii zanechala výraznou stopu spolupráce s režisérem Janem Švankmajerem na filmech S peklem si slasti nebo Otesánek. Já jsem rád, že to připomínáte. Přesto ale právě tu popularitu, to na základě čehož si vás lidé nejvíce pamatují, je třeba S tebou mě baví svět. Neleze vám ten film už trochu krkem? Vy jste při zvukové zkoušce předtím glosoval nějaké repliky z toho filmu. Tak máte to ještě pořád rád? Nevadí vám to? Když natočíte komedii století a natočíte i s takovými lidmi, jako jsem měl já to štěstí a v takové atmosféře, jaký jsme my měli to štěstí, kterou jsme si navzájem vytvářeli, tak nemáte čeho litovat. Naopak, takhle, kdo natočil komedii století? Už nás je málo, bohužel. Takže to vždycky vidíte v té televizi rád, vždycky. Já se na to teda už nedívám. Hmm. Takhle, když chvilku, tak si říkám, co přijde, jo, ještě si to dobře pamatuju. Ta chalupa už nemá ten strom, ale vypadá pořád stejně. Občas se tam objevím z takové nostalgie, protože to je krásné místo nad Dolním dvorem v Krkonoších. Mm-hmm. Takže to je sice akce IDXEP, nicméně z Prahy je to do Besky daleko, takže Krkonoše to spravili. Mimochodem, žádná chalupa neměla na světě, snad nemá tu šupnu, kterou Tajana Šulcová projela, a žádná chalupa neměla ten diesel agregát z druhé světové války, jednoválec, který takzvaně prděl, ta chalupa prděla celou tu dobu, co jsme tam byli, protože jinak by tam nebyla elektrika. Už 9 nebo 10 sezon hrajete v seriálu Ulice učitele Mojmíra Kalinu. Řekl jste včera k tomu... jsme to počítali 14. 14 sezon, tak to jsem úplně pozadu, pardon. Každopádně jste k tomu řekl, bavilo mě, že seriál běží v reálném čase a řeší celospolečenské problémy, jako například šikanu, vydírání, stalking a mnohé další. Orientujete se díky seriálu v tom, co trápí dnešní děti a dospívající? A jste za to rád? Asi jo. Díky tomu opravdu s tím jsem v kontaktu. Ono to nejde přehlídnout, protože když posloucháte veřejnoprávní sdělovací prostředky, tak se to vždycky dovíte. A pokud to ještě má nějaký senzační přídech, tak to rádi ukážou i ty ostatní. To znamená, jste rád, že se díky tomu udržujete z tématy současnosti, řekněme. A jste jim otevřený. Vy to máte teda pomenovaný tak odborně. Tak takhle to jenom nemám pomenovaný, tady, ale je to jsem tady v nějaké roli, takže se nějak vyjadřuju. No. Jo, jste rád. A dokážete držet krok s nimi. Zajímá doufám, vás to. Doufám. Na ulici vás taky baví, že můžete do vývoje postavy kecat. To jste řekl. To je dobrý. Jednou za čtvrt roku si nás vždycky hlavní dramaturgině pozve a probíráme, co bude. No a vlastně úplně na začátku jsem trošku ovlivnil vůbec průběh té postavy. Mm-hmm.
A to jste u jiných rolí ve svém životě nemohl? To bylo poprvé? Ne, nikdy. Nikdy jste nemluvil do své role, do toho, jak, jo, že to by se mohla třeba nějak proměnit? Když se to proměnit. Pak točí, tak samozřejmě takové, jako, že jak to bude, ty výrazové prostředky. To k tomu samozřejmě máte co říct, nebo jenom blb vás nenechá. Ale ovlivňoval jste scénář už ulice. Tady už to bylo ještě, než se psal scénář. Takže to jsem záviděl Aldovi při Meš, kdy oni tam si to taky vymýšleli dopředu a byli toho účastní všichni. Takže kreativita... Aspoň ty hlavní figury. Kreativita. Tak to jsem jim záviděl. Jo, no a mám už to tady teďka taky. Ještě mě zajímá, jestli ta kreativita herecké profese je tedy podle vás docela omezená, když říkáte, že jste se podílal na scénáři. Omezená ne, kreativita ne. Já se můžu si prosadit na place nebo na divadle, u nás divadle zvlášť. Je to vlastně dost svobodný. Někdy Šmíd řekne, ne, to tam nedělej. A nebo řekne, no to dáme třeba někam jinam, nebo to tam ne, to je dobrý. Ale tak vím, že on se mnou jedná jednoduše stručně a je naprosto otevřený všemu. My si můžeme dovolit na jevišti prakticky, co chceme. A buď to projde, nebo to neprojde. A když jsem jinde, tak obvykle se dozvím přece jenom během zkoušení takovou větu, to si dělají u vás v Y-ce, tady ne. Tak vím, jsem rád, že jsem v Y-ce. Máte nějaké svobodné pole. Už 34. Od roku 89, spočtěte si to. Vy jste, když jsme u těch cen, začínali jsme rozhovor cenou ze Zlína, tak vy jste před lety, teď nevím, před dvěma tuším, dostal Českého lva za film Bába z ledu. To před víc? Před víc. Před víc? Před několika lety, řekněme. Říkat před několika lety, ano. Bylo to pro vaši kariéru v té, řekněme, pozdější fázi klíčové? Dodalo vám to sebevědomí, motivaci? To každopádně. Hlejte se, to je další velký zážitek. To vůbec, když jsem to pak viděl jako zaznamenaný, tak jsem říkal, to úplně, to je magorárna. To, co všechno z vás vyleze. Vy jste se začal otužovat kvůli filmu. Jsem to kvůli filmu teda rozhodně ne. Už předtím. To nemohl hrát. To Zuzana, ta musela trénovat. Já, pro mě to není žádný problém. Já tak žiju vlastně skoro celý život. Takže to byl předpoklad i pro to, abyste mohl hrát v tomto filmu. No, v té době asi jsme to mohli hrát buď Jarda Dušek nebo já. A Bohdan Sláma zřejmě usoudil, že to budu já, tím to zhaslo. Vy jste před lety zažil vážnou nemoc, skončil jste v kómatu. Dá se k něčemu taková zkušenost připodobnit? Existuje něco, čím byste to přiblížil mě, kdo toho nezažil? Máte pak na všechno úplně jednodušší pohled. Když nejde o život, jde o hovno, jak říká jistý Josef Švejk. A tady šlo o život, ale to nebyla moje zásluha, protože naštěstí jsem umřel už v nemocnici a ještě ke všemu jsem měl kliku, že na pokoji byla zdravotní sestra, paní Božinovičová, a ta zavolala pana doktora Mikláše. Ty mě rozpumpovali, rozdechali a vrazili na áru. Co to bylo přesně za nemoc? To se jmenuje západnorilská horečka, všechno najdete. Mám takovou historku k tomu, když už jsem se to dověděl, to už jsem dokonce i pravou rukou uměl hýbat, takže jsem byl z toho poslat SMSku, tak jsem svýmu kamarádovi lékaři bez hranic, který v té době byl v Kongu, tak jsem napsal, milý Igore, západnorilská horečka, co ti to říká? Napsal, odepsal mi, milý Pavle, musíš počkat, až přijedu domů, chytrý knížky mám v garáži. Pak mi to vyhledal na internetu a poslal mi odkaz westnilfever.com, tam je všechno.